Balbínův pramen bude obyvatelům a návštěvníkům Mariánských Lázní o něco blíž. V současné době vyvěrá vyhledávaná kyselka v lesoparku asi kilometr za městem. To se má ještě letos na podzim změnit. Zájemci se jí osvěží nejpozději příští rok po zimě hned v centru města ve Skalníkových sadech. Cesta za pramenem se ne každému chtěla absolvovat. Ale naštěstí existují minerálkovody a jeden minerálkovod, který právě vede Balbínův pramen, vede v těsném sousedství dnešní kruhové křižovatky ve městě a v souvislosti s rekonstrukcí všech cest v našem, řekněme, centrálním parku nebo ve Skalníkových sadech, tak už několik let se uvažovalo o tom, že by tam mohla být fontánka, kde by právě vyvíral Balbínův pramen. Takže v souvislosti s touto rekonstrukcí jsme se rozhodli, že do toho půjdeme. Už teď v místě začali dělníci pracovat. Nedaleko kruhového objezdu vznikne menší fontána, Pítko, kde bude Balbínův pramen vyvěrat. Předpokládané náklady jsou 350 000 korun, ale je to pochopitelně i včetně právě toho minerálkovodu, který přivede tu vodu přímo do kašny a ta vlastní kašna. Víme, jak je to s počasím v Mariánských Lázních, ale ta rekonstrukce toho centrálního parku je naplánována do podzimních měsíců. Ostatně proto už v současné době probíhá a poněkud stěžuje pohyb po Skalníkových sadech návštěvníkům a obyvatelům města. Máme snahu, aby i ta fontánka byla hotová v době, kdy bude kolaudace právě rekonstrukce parku, takže ve stejné době ke konci roku 2012. Město Mariánské Lázně vybuduje fontánku v rámci rekonstrukce centrálního parku, na kterou získalo příslib 20milionové dotace. Soutěží se právě vysoutěžila cena podstatně nižší, kolem 15 milionů korun a jedná se o to, že vlastně jak ta Masaryková hlavní cesta naším parkem, ale i všechny ostatní cesty, které do dnešního dne nebyly opraveny, budou opraveny z těchto peněz. Kromě nových cest bude do parku nainstalovaný také nový mobiliář. Balbínův pramen vyvěrá na okraji rašeliniště a proto se původně jmenoval Slatiništní. V roce 1921 byl nově zachycen, překryt hezkým pavilonem a potrubím veden do lázní jako voda ke koupelím. Po válce dostal jméno podle Bohuslava Balbína, který již roku 1679 popsal kyselky na Tepelsku, a tak je možné sledovat s odstupem 300 let tehdejší využití kyselek v kraji a změny, které za tu dobu nastaly. Kyselka je slabě mineralizovaná a patří mezi hořečnato-vápenato-sodné minerální vody. Pramen byl v 90. letech poměrně vydatný, ale když bylo upraveno jímání pramene, byla většina kyselky svedena do nově postavené nádrže. Byl pak postaven nový prameník s přepadem pro veřejnost, ale již jen se slabým proudem.